Vítejte u dnešního videa. Řekněte, kdo z vás někdy chtěl mít doma reálného Pokémona. V dobách své největší slávy pravděpodobně každý a tento sen může být konec konců skoro i realitou. V dnešním videu jsem pro vás vybral 10 reálných zvířat, která vypadají nebo se dokonce chovají jako Pokémoni. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Desáté místo. Otakárek apalačský. Otakárek apalačský je motýl žijící v Apalačském pohoří na východě Severní Ameriky, ale nás spíše zajímá jeho housenka, která je nápadně podobná Pokémonu Caterpie. Ten je jedním z nejznámějších, protože se mimo jiné jedná o prvního Pokémona, kterého mohou hráči chytit. Deváté místo. Tukan obrovský. Pokémon Tukanon je zjevně tukan obrovský. Tady asi není co dodat. Jen možná takovou zajímavost, že tukan je v přírodě místním obyvatelstvem uctíván a spojován se zlými duchy. A díky velké spotřebě potravy vyprodukuje také hodně trusu. Osmé místo. Fennec. Fennec je nejmenší liška na světě a mezi chovateli je poměrně oblíbená jakožto exotický domácí mazlíček. Z Pokémonů se Fennec nejvíce podobá Fennekinovi. Jedná se o malou pouštní šelmu, která má vzhledem k velikosti těla největší uši ze všech psovitých šelem. A i přes malý vzrůst dokáže být Fennec velmi hlučný a energický. Ale jako jediný druh lišky může žít volně v bytě, zvykne si na člověka a může se naučit i na kočičí záchod či do pelíšku. Sedmé místo. Pásovec třípásí. Pásovec třípásí je savec z řádu chudozubých, žijící výhradně na území východní Brazílie a svým vzhledem je téměř totožný s Pokémonem jménem Sandshrew. S ním sdílí i schopnost svinout se do klubíčka v případě nebezpečí. Pásovec třípásí dnes patří k ohroženým druhům a v 80. letech byl dokonce považován za vyhubeného. Velice špatně se totiž zahrabává před predátory a proto jej domorodci snadno chytali. Šesté místo. Luskoun. Hmyzožravec Luskoun je typický svými rohovitými, navzájem se překrývajícími šupinami, které kryjí jeho záda, boky a ocas. Jedná se o hmyzožravce žijící v Africe a Asii a zajímavostí je, že má bezubé čelisti. Luskoun tak dal pravděpodobně vzniknout písečnému Pokémonovi Sandslashovi. Páté místo. Okouník zlatavý. Pokémon Magikarp vzešel z drsně vypadající ryby zvané Okouník zlatavý. Ten dorůstá délky až 1 metru, dožít se může až 70 let a má velmi chutné maso. Jako Pokémon Magikarp je ale známý tím, že je to asi ten nejslabší a nejzoufalejší Pokémon vůbec. Čtvrté místo. Láčkovka. Láčkovka je rod těch nejznámějších masožravých rostlin na světě, které najdeme především na Borneu a Sumatře. Tyto rostliny lapají drobné živočichy pomocí speciálních lapacích orgánů, takzvaných láček, což je podobné chování jako u Pokémona s názvem Victreeble. Ten údajně žije hluboko v lesích v rozsáhlých koloniích. Jeho hlavní potravou je hmyz, přivábený lákavou vůní medu v jeho kalichu. Třetí místo. Axolotl mexický. Pokémon Wooper je Pokémon druhé generace, žijící ve studené vodě. Pokud se ochladí vzduch, opouští vodu a vydává se na souš hledat potravu. Tento Pokémon tak vychází z reálného zvířete, a sice Axolotla mexického, středně velkého obojživelníka. Aztékové i jejich potomci Axolotla s oblibou jedli a donedávna se chycení Axolotly prodávali jako potravina i na trzích. Dnes však patří k chráněným a kriticky ohroženým druhům zvířat. Druhé místo. Čolek zelenavý. Čolek zelenavý je obojživelník původem ze Severní Ameriky, kde je druhým nejčastějším se vyskytujícím druhem mloka. Vzhledově mu odpovídá obtížně ovladatelný Pokémon Charmander, doporučený k použití zkušenějším trenérům.
I když Charmander dává přednost spíše teplu a nesnáší déšť, Čolek zelenavý žije ve vlhkém prostředí a je to obojživelník. První místo – kusů liščí. Bez hlavního představitele Pokémonu Pikachu by seznam rozhodně nebyl kompletní a reálné zvíře, kterému je nejblíž, se nazývá kusů liščí, středně velký vačnatec žijící na území Austrálie. Žluto-oranžové zbarvení tohoto konkrétního vačnace má na svědomí nízká hladina pigmentu melaninu, podobně jako u albínů. Za normálních podmínek je totiž kusu hnědý. Tento velmi vzácný kusu byl zachráněn u silnice v Melbourne a jeho fotky nápadně připomínající Pokémona Pikachu obletěly celý svět. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.